Takže ahoj, jsem tady s dalším číslem živé historie a jeho přílohou. Tentokrát se jedná o lednové číslo roku 2016 a jako příloha Betlém Mikuláše Alše z roku 1902. Když to bylo zabalený, tak vlastně takto nahoře vyčnívala taková lišta, kde je vlastně napsáno Vánoce s českou klasikou. A my se teďka podíváme, o co se v té příloze vlastně jednalo. No a teďka se díváme vlastně na ty čtyři archy toho Betlému, o toho Mikuláše Alše, který žil mezi lety 1852 až 1913. A vydání vlastně tohoto Betlému znamenalo přelom v tištěných jesličkách, neboť započal éru kvalitních autorských předloh. Oblíbené jesličkové archy podle Alšových perokrezeb byly vydávány 1902 a 1904 na objednávku učitelského nakladatelského spolku Dědictví Komenského. My se podíváme teďka trošku na nějaké ty postavy, to znamená, tady je Betlém klasický se střechou. Jako jedna význačná česká postava je tady tento kominík, pak je tady řezník, je tady selka, jsou tady zvířátka, samozřejmě ty nesmí chybět, ovečky jsou tady, je tady kometa, je tady nějaký pastevec a dívka s kozou. Další nad jesličkama umístěný tento anděl, je tady ponocný, jak je vidět, je tady dívka s jablky, snad v šátku, je tady hajný, je tady poustevník, je tady dudák, to je zase česká postava, která v jiných Betlémech moc často nebývá. No a tady len je potom pozadí, samozřejmě město a zase zvířátka, je tady také větrný mlýn, je tady nějaká malá taková kaplička, nebo co je to, je tady i jedna vesnická chalupa. No a jako poslední jsou tady samozřejmě postavy tří králů a je tady Josef s Marií a Ježíšek. Takže tak to vypadá kompletně ten Betlém. A my si ještě něco řekneme o Betlémech obecně. Tady například vidíme detail z hornického papírového Betléma z Příbramska z poloviny 19. století. A můžeme si říct, že etikety na krabičkách z datlí nebo reklamní poutače z cizích krajů posloužily jako předlohy pro cizokrajná zvířata a pro palmy i na těchto Betlémech. Samozřejmě tady je vidět dřevěný třebechovický Betlém, velice známý. A název má Proboštův Betlém. Tady například je potom Betlém v oříšku umístěný. A tady je skříňový třebíčský Betlém. Betlémy totiž samozřejmě se na Vánoce vždycky nacházejí v kostelích a jsou tam umístěny takové Betlémy, jaký umělec zrovna se v tom regionu nachází. Pak jsou i takové zvláštní Betlémy, jako například tento, který se jmenuje Betlém zrození Republiky Československé. A jak je vidět, ty postavy tady jsou trošku jiného rázu, než jsme zvyklí. Jako další postavou může být svatý Josef, který má ovšem profil Alexandra Dubčeka. Tadyhle máme Tomáše Garrigua Masaryka s mapou republiky, což byla taky jedna z postav na takovýchto Betlémech. A tadyhle máme jesle s šavlí a dítě s frigickou čapkou. To je tady. Takže jak vidíme, tak Betlémy měly i určitou politickou výpověď, mohli vlastně nést ve svém stvárnění a tady to právě je ten Betlém první republiky. Takže díky za pozornost, určitě se na Vánoce někam na Betlémy mrkněte. Jsou jich velké množství, jsou například vyřezávaný ze dřeva, jsou ze slonoviny, jsou z chleba, jsem viděl ze slámy. Každý určitě nějaký Betlém už o Vánocích viděl a rozhodně je to hezká podívaná. Takže díky a ahoj.